Tak jak se těšíš do nové školy? Jo. Máš tam nějaké kamarády? Ne. A to se nebojíš tam jít sama? Co? Radši nic. Mám tu od vás. Dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Natalie. Jsem nová asistentka vašeho otce. Tak se měj hezky. Sofinko, Harryho přišel z dárečky. Ano, no pojď sem, tak nedivoč, tak odlož si to. A mám pro tebe překvapení. Harryho přijde ve čtyři přijde kdo? Sara! Jo, super, tak. A já musím pracovat, takže si to z Olky užijte. Mám tě dát. Ahoj. Dívej, co jsem dostala za mikinu. Je, to jsem si vždycky přála. A kam jedeš na tom na dovolenou? Uvidím, možná na Havaj, možná do Dubaje. Ahoj. Ne, ještě nepřišli. Pošli je v 6 na klasický účet, jako vždycky. Částka sedí, měj se, pracuju. Čau. Že zase mám poštu. Díky. Donesla jsi něco k jídlu? Ano, mám nektarinky, dáš si? To nejím. A mám pro tebe dárek. Jaký? Knížku. Já nečtu. Už jsem domluvená s taťkou, že budu u něho bydlet. Cože? Už jsem psala. Je to tu nudné, malé a laciné. A nemám co jíst. Koupila jsem nektarinky, šetřím pro tebe každou korunu a ty se mi odvděčíš takhle, že jdeš k otci? Já za to nemůžu, že jsi chudá. Tak promiň, no. Dělej, duhaj! Dobrý, kamo, rychle, rychle. Víc věcí, víc peněz. Víš jak. Krásné. Dávaj. Díky. Vstávat, vstávat, vstávat. Tady lék proti bolesti. A zapít. Jak se daří naší nové pacientce? Její stav se každý den zlepšuje, no předpokládám tedy, že se brzy probere. Na chodbě na ní čeká inspektor. To bude problém. Tak si s ním budeme se promluvit my. Dobře, jdeme. Až se probere, dáme vám vědět. Každopádně ji nepouštějte, je podezřelá. Byl za ní už někdo z rodiny? Ne, zatím se tam ani nikdo neozval. Proč vlastně nejseš dneska u mamky? Řekla jsem jí, že u ní nebudu bydlet. A stejně je teďka někde v nemocnici. A půjdeš za ní? Asi ne. Budu nějakou dobu doma, nechceš přijít? Nemůžu, zítra odlétáme. Pojď, musíme jít. Jdeš pozdě. No jo, no, já nám se rozloučím. Jo, jdeme domů. Ale tati... Ne, Sofinko, nebudeme o tom diskutovat.
Potřebuji vydělávat peníze, takže jdu na služební cestu. Natali, postaraj se o ní. Kdybys něco potřebovala, máš tady jí. A teď jsi mi to slíbil, tati. To je sice možné, ale opravdu musím jet, takže měj se pěkně. Čau. Čas jsou peníze. S Bohem, dceruško. Musím si něco vyřídit. Umíš nádobí. A mamička je pokažená, takže ji přijdou opravit až zítra. Tohle doma dělala mamka. Přinesla jsem ti ty věci. Díky. Proč ještě nespíš? Dobře. Peníze vám přijdou z určitého zaměstnavatele. Naschledanou. Strašně moc, za to si koupíme spoustu věcí. Kde je hrob s tou Károu? Už tady měl dávno být. Žána trága, čeče. Právě teď někdo přijel. Balíme! Ne. Sorry, borci. Jménem zákona vás zatýkáme! Moc se ti omlouvám. Chci se k tobě vrátit. Mami? Chybíš mi. Kdo jsi? Is that-